pro celou dnešní noc kostelu. Prosíme o požehnání pro toto město, pro Českou Třebovou, ale prosíme o požehnání pro všechna ta další města, kde se dnes kostely, sbory a modlitebny otevírají všem lidem, všem těm, kteří se chtějí něco více dozvědět o církvi, o jejím životě, možná i o její historii, ale věřím, že také i o tom, čemu věříme a kde je naše naděje. Ano, tím tématem letošní noci kostelů je právě naděje. A tak se nad ní chceme zamýšlet ve světle písma svatého, také i ve světle svědectví života mistra Jana Husa, který má letos 610. výročí od své mučednické smrti. A mistra Jana Husa budeme mít ještě jednou teď mezi sebou, a to prostřednictvím jeho modlitby. Všemohoucí Pane, jenž si cesta, pravda i život. Ty víš, jak málo je těch, kdo v těchto dobách chodí s tebou. Málo je těch, kdo tebe napodobují v pokoře a tichosti, v chudobě a čistotě, v pracovitosti a trpělivosti. Přispěj maličkému státci svému, aby tě nezrazovalo, ale cestou úzkou tě následovalo až do konce. Amen. Amen. S tebou jsem, on ti praví, neboj se, on ti praví, můj světr, praví můj světr, když jímáš přes vody a někde opory, přec nemusíš se bát, přec nemusíš se bát. Prosíme tě za ty, kteří hledají pravdu a ti mohou nalézt v tobě voláme. Kriste eleison, a smiluj se. Prosíme tě za ty, kteří zůstali sami, přicházej za nimi jako jejich přítel. K tobě voláme. Kriste eleison, a smiluj se. Po úvodní ekumenické bohoslužbě odstartovala v Husově sboru dětská soutěž, inspirovaná letošním 610. výročím mučednické smrti mistra Jana Husa. Pro účastníky soutěže zde byly připraveny účastnické listy s úkoly, které děti po projítí dalších 6 zastavení nakonec zase odevzdaly na stejném místě. Po příchodu zde pak bylo pro děti připraveno loutkové představení Tajemství pohádkové knížky. Jedno ze soutěžních zastavení bylo u kostela svatého Jakuba, kde bylo navíc připraveno také občerstvení. Uvnitř kostela se stejně jako v minulých letech konal koncert, který zahájil farář Adam Graběc a ředitelka školy Jarmila Holcová. Noc kostelů je pro hudební vystoupení výbornou příležitostí. Potvrdila se zde dobrá spolupráce základní umělecké školy s římskokatolickou farností. Na koncertu vystoupili žáci ze tříd Milady Hamplové, Lenky Jakešové a Pavla Nováka. A jsme rádi, že v rámci noci kostelů, i když není noc, víte proč není noc?
Tak jedna věc, že ještě nepřišel ten čas, ale druhá věc, velmi důležitá, možná důležitější je ta, že když ti účinkující jsou tak krásní a šikovní, tak nemůže být noc. Je vždycky světlo. Takže moc vám za to děkujeme, že jste tady a těšíme se na vás. Díky moc. My děkujeme za krásné přivítání. Já vás také velice srdečně vítám za základní uměleckou školu Česká Třebová, která se dnes představí v rámci velmi oblíbené akce Noci kostelů. A letošní Noc kostelů je věnována velmi vzácnému, ale potřebnému tématu. A to je naděje. A všichni víme, že hudba posiluje, uzdravuje a dává i naději. A tak my vám dnes skrze tóny našich žáků chceme říci, aby jsme my všichni, co jsme tady, nikdy tu naději nestratili, protože vždy se můžeme o někoho opřít, minimálně sami o sebe. Jsem velice ráda, že jste dnes tak v hojném počtu přišli a přeji vám krásný, nikým a ničím nerušený poslech. Krásný podvečer.
Třetí zastavení letošní Noci kostelů je v domě adventistů 7. dne ve Smetanově ulici. Také zde byly připraveny další úkoly pro dětskou soutěž. Konala se zde navíc veřejná zkouška pěveckého sboru Worship. Věrná, trpělivá, opravdová a nekonečná.
posádka křičí a má strach. Moře se vzouvá, blesky šlehají. Ty na zádi spíš. Kde je víra tvá? Vždyť víš se mnou,
Černým blátem si šel, s křížem těžkým jak plov. Co přijde, sám si věděl, smrt přijal si bez slov. Ve tváři tvojí krev,